Před kamerou všichni poznávají ředitele KIC Volary Jardu Půlkrápka a já jsem ho navštívil s kamerou, ten důvod je zřejmý. Za několik dní proběhnou 29. slavnosti, volarské slavnosti dřeva a já jsem ho navštívil, aby jsme si o těchto slavnostech, o jejich přípravě trošku popovídali. Jardo, ty jsi vlastně ve Volarech jako ředitel KIC necelých 5 let, ale těch slavností nebylo tolik, protože byl covid. Jak to bylo? Tak my jsme dělali 3 slavnosti. Jedny slavnosti byly úplně zrušené a jedny z těch 3 byly trošičku omezené. Některé věci tam, jako třeba pochov dřevácích nebo soutěž, tam nebyly zařazeny právě kvůli covidu. Takže vlastně, když to shrnu, tak jsou to vlastně 3. slavnosti, které proběhnou tradičně v sobotu i v neděli v plné parádě. Dá se to tak říci? Jakoby bez omezení jsou to 3. slavnosti. Slavnosti probíhají v sobotu celý den a v neděli, dá se říct, dopoledne, zhruba do 2 hodin odpoledne. Ten program vlastně začíná v sobotu v 9 hodin ráno. Kdo je tím hostem, který se objeví na pódiu? Tak hosta samozřejmě máme připraveného nebo domluveného. Vybírali jsme pečlivě, ale nebudu ho prozrazovat, je to překvapení. Takže ani na plakátku není ten host? Ani na plakátku není, bude vlastně to jméno bude zveřejněno nebo se objeví poprvé až právě při tom zahájení, které má formu toho přeřezávání klády s paní starostkou. Tak to je klasika, bude se řezat kláda, bude se pít pivko, to je klasika. Samozřejmě bude se pít místní volarské pivo. Já tu ten plakátek vidím na stole, jednak se mi líbí a jednak je tradiční. Možná otázka k tomu plakátku, jak ten plakátek vzniká? Plakátek vzniká jednoduše jako každý jiný plakátek, že se vymyslí nějaký nápad a udělá se grafika. To je jako naše domácí volarská práce, to si děláme tady sami. Takže prostě jako, a těch plakátků během roku je třeba 200, takže to je prostě standardní práce výroba plakátů. Mohu mít 1000 dalších podob. Takže nezadáváte, ale děláte si ho sami jako KIC? Plakáty si děláme všechny sami, všechny propagace si děláme sami. Tak určitě diváci ten plakátek uvidí, oni ho znají samozřejmě z jiných médií. Já se zeptám, možná na ten dopolední program bývá host, bývá vystoupení kulturní, předpokládám, že se objeví i webend, tak něco k tomu dopoledního programu? A taková ta základní šablona je stejná jako v předchozích letech, mění se pouze ty interpreti, ty hosté. Zahajuje Sebastian, B-band bude hrát poledne jako vždycky a taková ta, takový ten největší host nebo ta večerní bomba, tak to je skupina Jelen. Uzavře to kapela Benefit, kterou asi místní nebo tady z Prachatická velice dobře znají, protože hraje už 10 let a na závěr bude velkolepé laser show. Volary mají své partnerské město jak v Rakousku, tak v Německu. Přijedou hosté z těchto zemí? Letos bude hodně hostů z Německa a z Rakouska, více než v jiných letech a všechny ty partnerské města zde budou zastoupeny. To znamená, budou také soutěžit odpoledne, v odpolední hodina? Budou také soutěžit. Samozřejmě, kdyby soutěžili všechny města nebo všechny ty týmy, které by měli zájem, tak bychom celé odpoledne jenom soutěžili. Takže to bude nějakým způsobem, nechci říct omezeno, ale musíme ty pravidla nějak jakoby určit, ale budou tady samozřejmě soutěžit z Rakouska, z Německa a chybět nebude náš volarský tým. Co se týká jednotlivých disciplín, máte připravenou nějakou novinku, nebo to bude klasika? Bude to klasika, my se spíš snažíme, nebo trošičku jsme změnili jsme to složení těch družstev, nebo se snažíme. Dříve soutěžili hlavně třeba hasiči, nebo takový ty nadupaný borci. My jsme to chtěli trošičku zjednodušit, trošičku stoudlat s jakou RCSI srandu, takže se snažíme tam zařadit lidi z úřadu, takže třeba proto loni už soutěžil starosta Perlesrojtu, u nás paní místostarostka a zaměstnanci úřadu, takže i letos to bude složený, ten český tým bude složený ze samosprávy a z úředníků a tomu se vlastně i podřídili, nějakým způsobem na to reagovali i ty němečtí a rakouští partneři, že se taky snaží to takhle sestavit ten tým a snažíme se, aby tam bylo minimálně rovnocenné zastoupení žen. Tak, 29. slavnosti, volarské slavnosti dřeva,
Mnoho let zpět v neděli byla soutěž o rekord v počtu účastníků v dřevěné obuvi. Ty jsi sám řekl, že jednou slavnosti nebyly, jednou byly omezeny, to znamená, nebyl ani ten průvod slavností v dřevácích, to znamená, že se vracíte k této unikátní události. Poprvé, když jsme ho dělali v tom roce 19, to jsme vlastně slavnosti, my jsme začali pracovat v březnu, tam byl trošičku fofr, ale to se nám podařilo, to bylo také počasí a bylo hodně lidí, podařilo se nám překonat ten rekord, měli jsme 310 lidí, to jsme o hodně desítek jsme poskočili, potom ten díky covidu ty pochody dvakrát nebyly. A v loňském roce se nám nepodařilo překonat ten rekord, takže uvidíme letos. Záleží to také na počasí, kolik bude lidí a na té ochotě lidí se do toho zapojit. Dřeváků máme rozhodně dost. Ty jsi teď zmínil počasí, já předpokládám, jaká bude tvoje odpověď, ale zeptám se, je objednáno počasí? Jsme mluveni se správcem místní farnosti, takže snad počasí i vyjde, ale vlastně těch celých 29 let se diskutuje nebo řeší se mokrá varianta slavností a vlastně jsme všechny ty předchozí týmy, které slavnosti připravovali, došli jsme k tomu, že prostě nedá se udělat mokrá varianta, s nimi by se to zastřešilo, postavili stany, protože těch nevýhod postavením stanů, že by se to zablokovalo to náměstí, z těch stanů by vidělo pouze několik předních řád, nemohly by tam být stánky, protože by se to vlastně celý ucpalo, takže bohužel u takovéhle akce se nedá udělat mokrá varianta, že by se nějakým způsobem zastřešila. Takže snad to počasí nějaký vyjde, ale jak mám informace, určitě nějaké počasí bude. Tak to jsem říkal, že vždycky řekneš, počasí je vždycky nějaké. Volary jsou známé, lépe řečeno volarské slavnosti dřeva jsou známé, že je tu hodně řemeslníků. Jak jste letos objednali je, nebo jakým způsobem jste je zajistili? Tak ty kontakty jsou, bude, dejme tomu, stejný počet, přibližný počet jako v předchozích letech. Problém je ten, že jednak covid s tím zamíchal, spousta těch řemeslníků přestala řemeslnit a stárnou. Neobjevují se noví řemeslníci, takže ty lidi, kteří jezdili v předchozích letech, kteří předváděli, dělali ty řemesla, tak dneska jim je 70-80 let a přestávají jezdit a velice těžko se to doplňuje. Takže je to, a nejenom u nás ve Volarech, já jsem sjel spousty slavností po okolí, hledám typy, rád se nechám poučit, přemýšlím o různých nápadech, o různých variantách, takže všude bojuji s tím, že mizí klasický řemeslníci ze dřeven, kteří by byli schopni nejenom ukázat starý řemeslo, ale třeba vyrábět. Je to veliký boj a velký snažení. Sobota a neděle 19. a 20. srpna. Klasicky je to téměř ve stejný termín, dá se říci předposlední víkend v měsíci srpnu. Já poděkuji za tvoje odpovědi, za fundované odpovědi, za přípravu samozřejmě a teď úplně na závěr tvoje jednoznačná pozvánka pro občany Volar a určitě i Prachatic a okolí. Tak slavnosti, žádné slavnosti městské nejsou jenom o tom, aby se sestavil nějaký program, aby není to festival. Slavnosti jsou o tom, aby se lidi sešli, pobavili se, popovídali si, byli spolu a nějak se potěšili. To je hlavní gro. Bez toho vlastně žádné slavnosti nejsou slavnostmi. Takže zvu lidi, přijďte s přáteli, přijďte se pobavit, přijďte s náma pobít. O tom jsou ty slavnosti. Takže všechny srdečně zvu. Děkuji za pozvánku a úplně na závěr, jak ty si je prožíváš? Ty jsi měl na starosti již několik let přípravu, takže předpokládám, že toho času si věnoval přípravě hodně a hodně. Jak si je prožíváš? Tak je to spoustu práce, spoustu telefonování, schánění. První slavnosti jsme začali řešit v březnu, takže to byl takový fofr, snažili jsme se do toho nějakým způsobem dostat, jak to funguje. Pak byl covid, pak byly omezený, vlastně v loňském roce byly jaký první normální slavnosti, bohužel jsme s kolegyní, my to připravujeme dva ty slavnosti, tak jsme onemocněli, měli jsme 39 horečky, takže to bylo takovým jako delíriu, ale dopadlo to dobře, takže letos snad to vypadá v klidu. Slavnosti jsou
asi 14 dní už připraveny. Teď řešíme, co se pokazí, co je třeba dořešit. A v podstatě v tuto chvíli my spíš se zabýváme už i slavnostma na příští rok, protože spoustu těch kapel a spoustu věcí se musí hodně dlouho dopředu, takže už vlastně částečně pracujeme na slavnostech příštího roku, řeší se advent, takže ty slavnosti jsou teď jakoby dojíždíme, všechno je připraveno, řešíme detaily, které je třeba dořešit. Tak jo, ještě jednou poděkuji za odpovědi a ať se slavnosti vydaří a ať je vedení města spokojeno, ať jsou občané města Volhar spokojeni, ať jsou návštěvníci spokojeni a i Jarda Půlkrábek se svým týmem, ať je spokojen. Děkuju. Taky děkuju. Naschledanou.